Dalším bodem jednání je smlouva o budoucím nákupu pozemku. Já jsem bodem tohoto jednání naznačil, že se jedná o pozemek, je tady napsaný, tedy definovaný o míře 1040 metrů čtverečních bezprostřední blízkosti centra, konkrétně tedy v ulici Libušině, vedle bývalé výkupny surovin, pan Hladí. Já jsem provedl jednání s dědici majitele, tedy který zemřel, a oni souhlasili, že s námi jsou ochotní uzavřít smlouvu o smlouvě budoucí na prodej tohoto pozemku městu. S tím, že jsme při zvažování jsme brali v potaz, že se jedná o pozemek, který z hlediska územního plánu vyhovuje pro tuto činnost. A díky tomu, jak je situován vlastně v určité vzdálenosti u trati, jenom s velkými komplikacemi by umožňoval výstavbu nějakých dalších zařízení nebo staveb, vzhledem tomu, že ochranné pásmo trati činí 50 metrů, dokonce si myslím, že 60, ale nebo 90 nebo 60, takže my jsme schopni v budoucnosti tam vybudovat nějaký dům, jakékoliv funkce, mohlo by to sloužit za jiné stavby tedy, ale parkoviště se nám v tuto chvíli vzhledem k tomu, že jsme uvažovali vstoupit v jednání s Českými dráhami k pronájmu jejich dalších pozemků. Tak bychom velmi rádi umožnili, ať už bude, nebude stát nějaký komunitní centrum, a buď ho postavíme to parkoviště, nebo nepostavíme, tak tím určitě vytvoříme předpoklad pro budoucí zastupitele, aby tento pozemek nějakým smysluplným způsobem využili. My teda navrhujeme například na to, ale potom se teď v tomto návrhu usnesení nehovoří, budoucí využití, ale říkám to předem, že takto jsme jednali o tom pozemku a velmi rádi bychom ho zakoupili a rádi bychom prostě získali váš souhlas pro to, aby tento majetek rozrostl, který majetek dnesky. Já se nedomnívám, ale jsem si jistá, že pánové z rady města, kteří jsou předkladatelé tomuto návrhu, nesedí na těch svých radničních židlích týden, den, měsíc, nic takového, strašně dlouho. Takže vůbec nerozumím tomu, proč nám je předkládáno takového usnesení. Takového zajíce v pytli přece nemůže odsouhlasit ani váš koaliční zastupitel, i kdyby byl hluchý a slepý. Tam přece není vůbec nic. Zastupitelstvo nemůže schválit koupy, když se neví od koho a když se neví za kolik. Takže pokud se o té věci chceme začít bavit, tak vy samozřejmě zdlouhavé zavíte, že musí být napřed zveřejněn záměr a další kroky. Určitě to víte a nechápu, že nikdo z vás tomu vůbec nic neřekne a že takovéhle materiály nám opět přijdou. Není to poprvé a obávám se, že to není ani naposledy. To se prostě stále opakuje, takovéhle materiály. Já už nechci říkat nepřipravené. Já jsem dřív byla hrozně slušná a vždycky jsem říkala nepřipravené, možná někdo zapomněl, nevšiml si a podobně. Já nevím, co tohle to je. Máme schválený záměr, už někdy od minula. Poprosil bych pana tajemníka, on se velmi záměr, koupí se vyvěšuje se záměr prodeje, to za prvé. Za druhé, je to pravda, že je to v obecné rovině, protože ta situace s rodinou Ludvíků je velice složitá. Po úmrtí pana Ludvíka je tam naprosto bezvládí a je velice dlouho, má dva roky už ten rok, to je návrh dědictví. Je tady obrovská šance, protože potřebujeme s panem Kulíkem nějak ty dědice zavázat a podepsat jakousi smlouvu. Samozřejmě ten konkrétní koupě o tom vyšla a obydlstva znovu, případně i za jiný podmínek. Ale je tady šance to získat bez použití finančních prostředků, protože pan Kulík nám dluží po vlastně respektive po zemřelém nastal prostě dluh na pronájmu a ty peníze by se mohly použít na to koupit tomu pozemku. Čili potřebujeme zavázat teďka ty dědice jakousi smlouvu. Je možný, že to, co zastupitelstvo pak schválí, bude na katastru, bude se řešit. Čili to, co dneska schválíme, není to ostatní katastru. Není možné to koupit na základě toho rozhodnutí. To jenom, abychom zavázali ty dědice a
ale prostě jako nám nepozumí. Určitě, takže to jsme potvrdili, že takhle opravdu nemůžeme postupovat, nebo kdo chce takhle bianko podepsat šek radě nebo někomu, tak určitě ať hlasuje pro koupi pozemku a potom dostane nějaké rozhodnutí a někdo mu řekne, jo, Frank, to musíš takhle, protože třeba s nicky a zovolením to domluvím, tak je prosím tě. S tím bude souhlasit. Takže jediné hlasovatelné v souladu s právem České republiky usnesení, pokud někdo si teda neřeže pod sebou sválně větličku úplně cíleně, je, že souhlasíme se záměrem koupě. A proto já dávám tento pozměňovací návrh, aby tam bylo doplněno. Zastupitelstvo města souhlasí se záměrem koupě pozemků a tedy a ukládá radě města připravit konkrétní návrh pro rozhodnutí zastupitelstva města. Protože jinak opravdu, pokud podepisujete bianko šek vedení města, tak já na to jenom upozorňuji, že tam nebylo. Já jsem teda chtěla reagovat na to, že už jsme tady, myslím, že na začátku jednání zastupitelstva zmiňovali, že teda probíhá to městské řízení, teď to bylo zopakováno. Domnívám se, že v rámci pozůstalostního řízení se dají uplatnit i dluhy. Tak, takže myslím, že tento argument, že teda potřebujeme pozemek dát proti dluhu, není tak úplně jako relevantní, protože ten dluh už může být uplatněn. Nejsem právník, ale jenom prostě jsem už absolvovala dvě dědická řízení, takže vím, že něco takového tam probíhá. Druhá věc. Máme schválenou, že budeme pořizovat dopravní koncepci. Byla bych ráda, aby to, že budeme projektovat za dopravní inženýry, kde mají být nějaké parkovací plochy, jestli budou dobře dopravně obsloužené, abychom to přenechali odborníkům, abychom to řešili až poté, co bude zpracována dopravní koncepce, kterou jsme si schválili, máme na to strategický, teda máme na to dotaci na strategické dokumenty, tak prosím, připravujme to, co jsme si odsouhlasili. A zároveň si dobře domnívám, že abychom tady teďka schvalovali něco, co prostě nevíme ani, kdo bude partnerem, jak to říkala paní Kachetová správně, prostě nevíme, kdo bude ta protější strana, se kterou budeme uzavírat smlouvu. Takže mně připadá, že vůbec bychom se tady o tom nemuseli bavit, protože teďka zase budeme akorát zvyšovat hodnotu toho pozemku. Když jsme zadávali návrh zadání změny územního plánu, tak jsme do toho mohli zahrnout tuto plochu, že ji chceme využít v rámci dopravních ploch ve městě. Ale neudělali jsme to. Necháváme tam to využití, které tam je, takže tam může se postavit nějaký dům, žádné parkoviště, to je jenom jako doplňková funkce. Ale tím, že projevíme zájem, zvyšujeme hodnotu toho pozemku. Takže ho budeme vykupovat za vyšší ceny, než bychom ho vykupovali, kdyby to byla plocha na parkoviště. A máme to tady logickým jaksi důvodem tohoto je, tohoto návrhu bodu číslo 4 je, že se objevila možnost pořídit si pro město výhodný pozemek centru, o což usilujeme a budou usilovat všechna zastupitelstva. Souhlasím s tím, aby bylo v usnesení napsáno zastupitelstvo města souhlasí se záměrem koupě pozemku, teď jsou napsaná čísla, a ukládá zastupitelstvo města s tím souhlasím. Bylo to napsáno zjednodušeně, nesprávně, ale souhlasím já s tím a navrhuji, že takto bych toto usnesení, ale hlavně to není, v tuhle chvíli je důležité, že prostě stav jednání s tou rodinou by vyžadoval, aby jsme si je zavázali smlouvou o smlouvě budoucí, ale nemůžeme to udělat bez souhlasu zastupitelstva. Takže ten návrh. Ano. Takhle bychom to opravili. S tím bych naprosto souhlasil. Já jsem tam ještě měl to doplnění. A když to bude být proti návrhu? Vy přečtete, já budu samozřejmě podporovat ten návrh, který jsi. Já teda bych to tam doplnila ještě, já to zdovolně zopakuju. Berme to jako definici proti návrhu. To, co říkal pan starosta, že souhlasíme se záměrem koupě pozemků a záměrem na uzavření smlouvy o smlouvě budoucí. Aby se nám někam nedostalo, že už tou smlouvou jsme souhlasili, to bych se velmi obávala. Čili obojí doplnit záměrem. A pak by vznikla další věta ve stejném usnesení. Zastupitelstvo města, ano, ukládá radě města
připravit konkrétní návrh pro rozhodnutí zastupitelstva města. Čili to je jenom o té přípravě. Ono potom bychom o tom hlasovali úplně z čisté vody. Vy jste se nepoučila, co tady ne, já jsem se nepoučila, protože potom je to z čisté vody a když budeme to dávat dvakrát projednaný, tak nechci si to koalice odsouhlasí, ale my poučení už ne. Ale určitě to nebude o tom, jak nám tady bylo podsouváno, že stále se vším nesouhlasíme, my se snažíme věci řešit, ale bohužel pak se to někdy otáčí úplně někam. Víte, že jsem už poslední dobře hlásil, že to je vaše názory se mi líbí. A že jsem se mnohokrát nebo občas spletl. Takže ano, souhlasím s tím, ale pan tajemník má důležitou poznámku. Já si myslím, že tam chybí jedna věc v tom původním usnesení, to je pravda. Finanční limit. Může tam být napsáno, že to bude do 600 tisíc. Pardon, nebo tam bude napsáno, že to bude vyrovnání za různé takové způsoby. Ale lepší je zrovna vyrovnání bude zhruba v částkách kolem 500 tisíc finanční, že jsme neplatili nic. Ale je lepší je to omezit finanční částkou třeba do 600 tisíc. Ale s tím původním usnesením neuzavřeme. 1040 metrů čtverečních. Kolik je ten druhý dluh? Ten dluh, ten je 350 tisíc a plus ještě by mohl něco odbytlet, takže my jsme neplatili. Ten stav jednání je ten, že jsem se s panem Ludvíkem tady sešel, ukázal jsem mu stav toho dluhu, vyzval jsem mu teda už několikrát vyzván k plnění a zeptal jsem se ho tady finálně, jak tu situaci bude řešit. A protože nevěděl, tak jsem jaksi uvažoval nebo zavedl svou diskuzi na to téma, že by nám poskytnul tento pozemek v nějaké ceně s tím, že bychom i, to byl můj návrh, bych, jako se mi líbilo, kdyby vůbec mu nevyplatili žádnou finanční částku, ale částečně by si to odbydlo ten zbytek. Je to 1040 metrů čtverečních v centru města. Ještě můžu doplnit, že až dopravní míří nám vedeme pochy jiné, tak to bude zřejmě soukromý pozemek, který prostě nebude ani vykoupitelný, ani vlastnitelný, protože když se ptáte na ty plochy poblíž té trati a poblíž centra města, tak ty plochy tam nejsou. Ano, byla tady další varianta vykoupit hospodu u Polince a vůbec stalo třeba a máme velký pozemek třeba na Čelubárnu, máme ve školy. Prostě my tady projektujeme, ale to nám nepřísluší. Ne, my neprojektujeme. My tady říkáme, že se městu nabízí unikátní šance koupit 1040 metrů. Já bych navrhoval, aby jsme je koupili. Souhlasím s tím, že je to záležitost. Pan Ludvík, přislíbil, že bude cel, prosím, já bych to neříkal, jich jsou čtyři, ale já bych skutečně nebyly nějaký další jednání. Pan Ludvík přislíbil jednání se všemi členy své rodiny s tím, že samozřejmě musí podepsat celá rodina, všichni dědici, že během tohoto týdne do pátku doběhne dědické řízení a dostaneme tedy možnost se o tom nějakým způsobem bavit. Já se zeptám a prosím teda pana tajemníka jako zapisovatele, aby ta otázka i odpověď byly v zápisu. Byla ta pohledávka za panem Ludvíkem uplatněna v dědické řízení? Takže ano, takže to prosím. Tam ale není šance, že dostaneme vůbec peníze a dostaneme pozemek. Je něco jiného úplně pohledávku a my se můžeme domnívat, že jich má spoustu, jestli vůbec budeme uspokojeni. A tady je šance získat prostě za tu pohledávku pozemek velice výhodně. Já bych tedy poprosil. Já teda ještě bych jenom měl takovou glosu k tomu, že bylo řečeno, že ten pozemek má 1040 metrů čtverečních a předpokládá se maximální hodnota, za kterou by město to nějakým způsobem získalo, protože je to protihodnota proti dluhu, tak musíme, jak tady pan tajemník správně podotkl, hovořit i o penězích. A padla tady částka 500 tisíc korun. 600 tisíc korun. To znamená, že teda hodnota jednoho metru čtverečního by tím pádem byla 600 korun. Já jsem říkal do 600 tisíc. Já vás netahám za slovo, já beru ten strop. A ráda bych tady připomněla, prodej se řadiště, kde vzpomenete si někdo, jaká byla hodnota metru čtverečního se řadiště, kde teda může vyrůst budova občanské vybavy, to věnovství? 300 korun. 300 korun.
Tak jenom si uvědomíme tyhle ty relace. Samozřejmě, protože se tam snížila hodnota, protože je tam z posudku bylo, že je tam velmi nevýhodné podloží a přece nebudeme jako pana doktora Matouška nutit k tomu, aby tam stavěl jako zadralo. Takže hodnota metru čtverečního byla snížena. No já si to pomočím, protože když jsem se to ve stejné relaci a nekupujeme pozemky za dvojnásobnou cenu, když tam chceme dělat parkoviště. Já ještě, než bych přečet na ruku, jste se jenom bych řekl, že na záležitost, ke které jsme se vrátili, pozemek na schromažišti byl nebo nebyl posudek odmluvný? Byl. Takže to tím se řídíme. Ano, tím se řídíme. Já bych tedy teď navrhoval. Jestli na to parkoviště potenciální bude taky znalecký posudek. Samozřejmě, že z toho posudek. Takže já bych navrhoval, aby paní inženýrka svůj protinávrh přečetla teď celý. Já bych ještě teda ráda dala ještě jeden protinávrh za nás, protože mně se skutečně nelíbí to, že bychom tady měli schvalovat nějaký záměr, u kterého nevíme, kdo je partnerem, za kolik to bude, jenom prostě dělali, že by jsme se dopřed už měli k něčemu zavazovat. A náš protinávrh zní, zastupitelstvo města bere na vědomí, že starosta potažmo rada města jedná s možnými budoucími vlastníky pozemků parcelní číslo 314 a 315 katastrální území je nepřece. Za účelem koupit. Tak to s proměnou opravdu není o ničem, to je prázdná věta. Ale musíme to vzít jako protinávrh. Sorry. Je to protinávrh. Takže já bych poprosil bych, kdo souhlasí s protinávrhem číslo 2, inženýrka Pelešková, ona nám ten protinávrh řekla. Která tady říká, takže, že teda tam může být ten dovětek. To byla jenom ta odpověď na dotaz paní Hanák. Já si myslím, že to může být za účel koupě. Zkuste ho říct, máme o něm hlasovat, je to protinávrh. Tak já to dovětkem s tím dovětkem říká Vera. Zastupitelstvo města bere na vědomí, že starosta města, potažmo rada města, jedná s možnými budoucími vlastníky pozemku parcelní číslo 314 a 315 katastrální území Jilčice za účelem koupě těchto pozemků. Prosím o poslání. Musím nechat hlasovat, kdo je pro přijetí tohoto protinávrhu. Kdo je pro? Kdo je proti? Kdo se zdržel? Já se taky proti. 4, já si to napíšu. Ještě jedno, proti. Kdo se zdržel? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Děkuji. Nyní prosím první protinávrh, inženýrka Fetová komplet. Zastupitelstvo města souhlasí se záměrem koupě pozemku číslo parcelní 314 a 315 v katastrálním území Jilčice nad Vltavou o celkové výměře 1042 metrů čtverečních a se záměrem uzavření smlouvy o smlouvě budoucí. Zastupitelstvo města ukládá radě města připravit konkrétní návrh pro rozhodnutí zastupitelstva města. Říku. Tak, kdo je pro přijetí tohoto návrhu? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Kdo je proti? 0. Kdo se zdržel? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Napíšu si to, co nás bylo. Plus, takže tímto jsme přijeli usnesení a jsme v bodě. Paní Žirko, mohla bych poprosit jenom konkrétní návrh na... Ukládá radě města, ukládá konkrétní návrh na pro rozhodnutí zastupitelstva města. Tím se rozhodnu, že je finanční limitu. No to jsme zjiště pro konkrétní návrh. Jsme v bodě usnesení. Ne, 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 ne
to je, že bude.